Já tady dneska vítám Josefa Šlerku a my, když jsme minulý rok dělali takovou evaluaci bloku expertů a ptali jsme se studentů, kteří jsme měli minulý semestr a koho by chtěli vidět příští semestry, tak jméno Josefa Šlerky se tam objevilo několikrát, tak jsem ráda, že toho semestr přijel. A Josef Šlerka je šéf vývoje ve společnosti Ataxo a je zároveň vedoucím studií nových médií na UISKu. Má spoustu témat, se kterými by tady mohl přednášet, nebo které by tady mohl přednášet, takže já jsem ten výběr tématu nechala na něm a vidíte ho tady. A přeju teda příjemnou přednášku všem. Děkujeme. Já vás zdravím, budu si říkat chvilku na tenhle ten systém britského parlamentu. Já jsem se stylově vzal na sebe tričko z brněnského barcampu. A teď ještě už vzhledem k tomu postavení ho vůbec neuvidíte. Jsem měl říct něco s nášivkama. O čem bych chtěl dneska mluvit, jsou hlavně location-based services na internetu, čili služby, které jsou nějakým způsobem orientované podle lokace. A když nám zbude čas, protože přednáším zásadně o tom, co mě baví, když nám zbude čas, tak bych vám ještě ukázal takovou malou ochutnávku z toho, co mě baví posledních dobu. Velice, to jsou social network analysis, tak bych vám ukázal ještě jako malou demonstraci, co s tím jde dělat. A začneme rovnou in media res. Co to jsou location based services? Tady máte kanonickou definici z Wikipedie. Čili jsou to nějaká služba informační nebo zábavná, která je přístupná přes mobilní přístroje, skrz mobilní síť a ve které nějakou zásadní roli hrajou geografické umístění toho přístroje. To je taková strašně klasická sukarská definice toho, co to je RBS, a to zkrátku RBS budu potom později používat dál. To není úplně hezký, takže já vám vysvětlím, proč mě to tak strašně začalo zajímat. Tím důvodem byla tato aplikace. Google Browser presents the user with data about their surroundings, nearby landmarks, and other points of interest by overlaying information on the Wikitube Browser. And display, vidíte to, co se tam děje na tom Androidu? Budeme zápasit s vysvícenými lampama. A ani z téhle strany není vidět, co se tam děje. Jasný. Tak zkusím ještě jedno video, a když tak já vám popíšu, co byste viděli. Co byste viděli, kdybyste viděli? Tohle je reklama na aplikaci podobnou té předchozí, ten Wikitude. Je to v zásadě služba, která funguje tak, že vy se skrz mobilní telefon koukáte po svém okolí a na té kameře, na tom screenu, tady je to už o trošku líp vidět, naskakují nějaké metainformace o tom, na co se právě teďka koukáte. Jinými slovy, ten přístroj funguje jako přidaná vrstva, znalostní vrstva toho, co skrz něj vidíte. Je to už trošku zetelnější. A tady v tom případě toho layeru jste viděli, nebo jsou vidět informace, které pochází z tuším databází realitních kanceláří, takže se můžete postavit a takhle kolem se rozhlídnout, kde jsou volné byty. Existují proto vrstvy, který zobrazují takhle nabídky práce. Takže přijdete na Manhattan a řeknete si, kde bych rád pracoval. Vytáhnete z kapsy mobilní telefon a rozhlídnete se skrz něj. A ono vám to pěkně ukazuje, jako na co nemáte kvalifikaci. A ta Wikitude, ta původní aplikace, co se tam viděli, je aplikace, která takhle zobrazuje informace z Wikipedie. Jinými slovy, postavíte se do krajiny
a rozhlížíte se po ní skrz ten telefon a vidíte, jak se tam zobrazují názvy staveb a kopců v okolí. A musím říct, že když jsem to viděl poprvé, a čerstvě si to nainstaloval do, tehdy ještě do Androidu, když jsem ho měl, tak jsem z toho byl hodně perplex, protože jsem si říkal, pro boha, jak je to jako udělané, jako jak je to jako vlastně možný udělat. A teď vám ukážu, jak je to vlastně možný udělat. Abyste na konci toho zjistili, že je to vlastně strašně banální, teda pokud víte jak. To je bohužel většina. Někde v té anatomii těch location based service je takovýhle schéma. Jo? Je tam nějaký zjišťování pozic, musí tam být nějaká komunikační síť, musí tam být nějaký uživatelský zařízení, kterým budete ty data vnímat, musí tam být nějaký data provider, který vám nabízí vůbec ten obsah. A musí tam být ten internet samozřejmě kolem, aby na konci byly ty informace o těch servisách, které vás zajímají. Když se podíváte od této hezké infografiky do reality, tak ty základní pojmy, a to budou taky základní témata, o kterých budu dneska mluvit, jsou tyhle. Geopositioning, geoparsing, geocoding, geotagging. A ty samotné služby, které já jsem tady už nazval spíš geo a social media, protože mi to přijde mnohem přesnější. Jak to tady je? No, celá ta myšlenka, aby ta služba mohla fungovat, znamená, že musíme nějakým způsobem učit pozici, kde se nacházíte. Takhle banální. Všichni znáte ten základní polohovací systém GPS, který je americké provenience a který je plně funkční a řada z vás ho má. Kdo z vás má mobil s GPS navigací? Zvedněte. Že minimálně jakých 10% už lidí tady má v kapse tu GPSku. Takže víte, že funguje a nějakým způsobem funguje. Není to jediný systém. Existuje řada dalších systémů v různé fázi vývoje. Jedním z nich je GLONASS, to je systém, který byl vyvíjen ještě v Sovětském svazu a jehož vývoj byl pozastaven a znovu obnoven. Ten důvod je velmi prostý, protože pokud veškerou komunikaci kontrolujete pomocí systému, který patří jinému státu, v tomto případě Spojeným státům, tak se vystavujete velkému riziku, že v případě nějakého válečného konfliktu se prostě udělá a veškeré vaše navigační systémy skončí. To je ten důvod, proč GLONASS a ostatní velké země vyvíjí vlastní systém. GLONASS je opět funkční, není ještě v té verzi, jak by se ho v Rusku přáli, nicméně o tom, že to Rusové budou vážně, svědčí to, že premiér Putin víceméně suše oznámil, že v Rusku se nebudou prodávat navigační zařízení a mobilní telefony, které nebudou podporovat GLONASS. A ani jedna firma, která v Rusku prodává mobilní telefony, to nerozporovala všechny taky zase. Takže GLONASS bude do budoucna dalším z těch systémů. Další z těch systémů je Galileo, který je vyvíjen v Evropské unii, proto je u něj datum, kdy bude spuštěn, protože běží podle plánu Evropské unie. Nicméně už teď má zpoždění asi 5 let, měl být spuštěný loni. To, co je na Galileu sympatický, je, že bude sídlit zřejmě v Čechách, ta hlavní správa toho systému, takže Evropská unie GPS bude sídlit v Čechách. A pak je tady řada dalších systémů, samozřejmě Čína si vyvíjí vlastní systém navigační a samozřejmě Indie a bezesporu Francie, která nevydrží chvilku bez toho, aniž by měla potřebu doběhnout ty zbylé země, si vyvíjí aspoň částečně svůj vlastní systém. Takže vidíte, že ty systémy, jak určovat vaši geopozici na pomoci satelitních systémů, jako je ten GPS systém, že jich je celá řada a dá se předpokládat, že to není konečné číslo. Zájem o vlastní GPS systém a samozřejmě i Japonsko a další země. Nevýhodou těchto systémů je jejich špatná funkčnost v budovách. To asi všichni, co máte mobilní telefony s GPSkou, víte, že když se zapnete GPSku v nějakém domě, tak prakticky nemáte šanci určit. A zároveň ale víte, že nějakým způsobem ty telefony nebo ty navigační zařízení, protože dneska jsou ty GPS-kový a navigační systémy i v takových zařízeních, jako jsou fotoaparáty. Takže nějakým způsobem jsou schopni to detekovat. Ten důvod je,
že k tomu určení pozice, kde se nacházíte, se využívá tady využít i další systém. Nepříjemné zjištění pro většinu lidí je, že se to velmi často dělá pomocí databáze pozic Wi-Fi sítí. Jeden z největších bezpečnostních problémů Google při sbírání dat pro Street View byl ten, že po té cestě postupně sbíral i jména těch Wi-Fi sítí, přes které projížděl. Sbíral bohužel i data, které tou dobou běžely v té Wi-Fi síti, takže ten problém je ještě o něco větší. Nicméně díky tomu dokáže určit vaši pozici z názvu Wi-Fi sítě, ve které se nacházíte. Další ten systém byl, je systém GSM triangulace, to je jeden z těch nejstarších systémů, který pamětníci mezi vámi budou pamatovat ještě z let zhruba před 5-6 lety, kdy mobilní telefon mohl určit zhruba svou pozici podle toho, že vlastně se zabýval, je to tam vidět v tom nákresu, že se vlastně zabýval tím, v jakém vztahu je ke třem dalším vysílačům ve svém okolí. Jo? Protože pomocí triangulace, pomocí toho průniku těch vysílačů s nejsilnějším signálem ve svém okolí se dalo s určitou přesností spočítat, kde se nachází. Dneska, když si zapnete v budově mobil a nemáte tam GPS signál, trtí většině případů vám vracejí ty telefony, které podle ty triangulace. Ale to není všechno. Abyste vůbec mohli dělat takové jako aplikace, potřebujete další hardwareové věcičky, akcelerometry, gyroskopy, digitální kompasy, barometry se dávají, pedometry. Kdybyste někdo měl nějaký přístroj pedometr, hrozně bych rád to viděl na počítání kroků. A celá řada další. V zásadě ale to, co se hlavně využívá, je ten digitální kompas a je ten akcelerometr a gyroskop. Čili abyste určili s tím mobilem, že máte v ruce, kam se koukáte, tak technicky potřebujete velmi málo. Potřebujete mít tu GPS pozice, potřebujete mít ten akcelerometr a gyroskop. A když ho zvednete, ten telefon, tak se dalo spočítat, na jaké místo se kouká. Čili tenhle ten jednoduchý trik, jak se dostat k tomu, kde jste, a co vidíte, je v zásadě vytvořené jenom tím, že jsou vhodně zkombinované technologie, které tady už byly dávno předtím a které jsou dneska v našich kapsách často. OK, další věc je... Samozřejmě další věc je, že potřebujete nějakým způsobem se dostat k tomu, k těm samotným informacím o tom, které se vážou k tomu bodu, který jste lokoval. GPS pozice bodu je unikátní. Je to ekvivalent unikátní URL adresy, je to ekvivalent prostě unikátního pojmenování místa, ale vy musíte najít nějaký obsah, který se k tomu unikátnímu místu váže. A těch možností máte spousta. Jedna z nich je celá ta oblast, která se nazývá geoparsing, a je to strojové získávání údajů o místě nebo o pozici z textu. 20% stránek na internetu, říká jeden z výzkumů, obsahuje nějaký geoúdaj. A každá pátá stránka, kterou máte na internetu k dispozici, obsahuje nějakou informaci o geopozici. Ať je to adresa firmy, ať je to v novinovém článku pojmenování míst, o kterých se tam jedná, ať je to v románě, který je někde vystaven prostě v Google Books, spousta míst, kde se odehrává tady na ty lidi. Takže 20%. Samozřejmě to strojové získávání informací z textu má svoje strašidelné úskalí. Já jsem vybral takový ty klasické dvě ukázky, slovo tábor a slovo most. No, jako můžete si vytvořit nějaký vlastní geoparser, který nakrmíte databází obcí, které jsou ve městě, které jsou v zemi. To můžete. Ale jak poznáte v tom textu, že je tam tábor, míněn jako tábor, jako místo, a nikoliv jako pionýrský tábor třeba. Nebo jak poznáte, je to most, po kterým se chodí, nebo je tam nějaký most. A ty metody jsou v zásadě od relativně jednoduchých po velmi komplikované, snaží se nějakým způsobem určit kontext, ve kterém se to slovo vyskytuje.
pravděpodobně podle nějaké, a to, to budete znát z hodin nějakého informačního minování dat, pravděpodobně asi očekáváte, že u slova tábor, pokud je ve významu nějakého místa, kde někdo pobývá, tak se budou daleko víc vyskytovat slova o ohni a chatkách a stanu, bude tam nějaký řízený slovník. Jiná věc je, že u slova most ve smyslu stavby budete asi spíš očekávat nějaký slova jako zátěž, nebo že se tam dá jet, nebo tak. Existuje samozřejmě noční můra všech lidí, kteří dělají tyhle ty metodiky vlastně strojového zpracování textu. Tou noční můrou je Paris Hilton. Jo? Protože Paris Hilton je přesně ta dvojznačnost, kde třeba zničený pokoj může naprosto nic nenaznačit v kontextu, ve kterém se nacházíte. Abyste se mysleli, že žvaním, tak já vždycky jsem do každé té části dal nějaké ukázky, předvedu vám je, protože si myslím, že to stojí za to. Ty URL jsou pak v té prezentaci, která bude dostupná na slideshare. A jedna z nich je veřejná služba, pardon, jedna z nich je veřejná služba Yahoo Placemaker, jenom ukážu, jak vypadá. Yahoo je firma, která investovala poměrně hodně peněz do vývoje nejrůznějších služeb, které jsou volně přístupné pro uživatele na internetu, takže kdokoliv má možnost se na ně přihlásit, stačí tam získat nějakou registraci, nějaké aplikační číslo. A funguje v zásadě velmi jednoduše metodou post tomu dokumentu pošlete text a on z něj vyzobe ty geolokační údaje a vrátí vám potom XML dokument, kde, jak vidíte, jsou uvedený tohle nějaký příkladový soubor a vidíte, že tam, jestli je to město, nebo co je to za geoobjekt, jakou má GPS pozici a tak dále. Se pokusím smířit brejle s tím mikrofonem. Pro ty z vás, co by nechtěli vytahovat programovací nástroje, existuje, a je tam opět URL na tom, jednoduchá Yahoo Placemaker test stránka, kde můžete poslat URL a ono vám to vrátí zpátky, tady je ten kód v PHP, a ono vám to zpátky vrátí, pokud to funguje, tak vám to zpátky vrátí XML soubor, který obsahuje, pokud to nefunguje. Jo, no se změnila mezi CNN kombim, asi měla fungovat, že? A kým to nefunguje? Nevím proč. Ale problém s jeho službama je, že jsou sice velmi hezký, velmi robustní, ale velmi často nefungují, takže občas tohle to přihodí. Není to jediná služba, kterou tam můžete najít. Další z takových zajímavých služeb je OpenCaller, což je služba pro semantickou analýzu textu. A www.cnn.com zabralo, takže vidíte, že tady zanalyzoval tu CNN.com stránku a vypisuje zpátky, že tam je řeč o Číně, Chile, Haiti, Jižní Koreji, Mexiko, vypisuje rovnou toho GPS pozice. Co s tím jde v praxi udělat? My jsme udělali takový malý mashup, který využívá jinou z těch služeb pro parsování textu. Je to služba OpenCaller. A to, co tady vidíte, je jednoduchý zpravodajský server, který funguje tak, že v tom boxu na této straně, u vás na této straně, vidíte stream zpráv z Twitteru. Jo, konkrétně tohle je Twitter účet Breaking News. Jsou tam ještě napojený účty CBS, BBC, Reuters a CNN. A strojově je rozeznáváno v těch 140 znacích, jaký jsou tam entity. Jo, to znamená, vidíte, že ty první zprávy, že se mluví, že by to mělo být o zdravotnictví, že jsou tam nějaký pojmy technologie, rentgenu a tak dále. A krom jiného se snaží, pokud to jde, určit, jestli se v tom místě, v tom textu mluví o nějakém geoobjektu, a pokud se o něm mluví, tak ho najde na mapě, na mashupu, jak to tam nalije. A ještě, aby vám udělal radost, vám to umožní rovnou prokliknout na Wikipedii, na to slovo staré kvůli. Myslím si, že je to celkem taková hezká ukázka toho,
jak je vlastně jednoduše dělat. Tato ta aplikace je vytvořená, dohromady má nějakých 120 řádků, malá aplikace. A vlastně nedělá nic jiného, než že kombinuje dohromady Twitter, tu Yahoo službu, to OpenCallé, Google Mapy a Wikipedii, potřebat nemíchat a máte aplikaci jako na světě. Co je trošku hloupý, je, že většina těch geoparsingů, těch služeb nebo těch aplikací, které služí extrakci těch geoúdajů z přirozeného textu, je pro angličtinu nebo jazyky, které jsou nějakým způsobem větší. A s češtinou je samozřejmě velký problém. Protože málo komu se v Čechách vyplatí investovat do toho, aby to vytvořil. A když už do toho investuje, tak málo kdo je ochoten takovou službu nabídnout veřejně. Zaslechl jsem něco, že Ivan Kutil a lidi kolem mají snad nějakou takovou, kterou teďka otevídali, ale ještě jsem ji neviděl. Pokud je to tak, tak je to úžasné, že to udělal. V jednodušších podobách s tím jde dělat řadu dalších věcí. Vrátíme se do té aplikace. Do té prezentace. Geocoding. OK. Máme už teda k dispozici nějaký názvy, víme, že jsme dostali nějaký místa. A teď by bylo dobrý, nebo geocodingem se označuje jako proces, kdy chceme najít odpovídající souřadnice pro tu adresu. Ta hranice mezi geoparsingem a geocodingem byla trošku setřená těma praktickými ukázkama. Opět máte k dispozici minimálně dvě služby zadarmo, které můžete použít. Jednou z nich jsou Google Mapy a druhou je Placefinder od Yahoo. To je zase služba, která funguje tak, že už v tomto případě pošlete jenom to jméno, ten geoúdaj, a ona vám zpátky vrátí GPS pozici. Pokud jsou mezi vámi nějací domácí weboví kutilové, u příkladu na webtrhu byste se mohli dočíst, jestli někdo neprodává náhodou databázy českých měst s GPS pozicemi, a určitě se tam někdo najde, kdo vám to bude chtít prodat za nějakých pár tisíc. Existuje jednodušší cesta. Stáhněte si z webu ministerstva vnitra soupis měst a obcí, a pak ho prožijte tím Yahoo Placefinderem, máte to za 30 minut hotový. Ten počet requestů je tam asi 50 tisíc, to jich města obcí v Čechách nemá. Můžete to pak na webtoru prodávat se slovou. Jinak opět tam, jako v případě toho, v tom předchozím u toho Yahoo je uděláno API zase v XML formátu, tady je vidět. Poslali jste mu, tohle je reverzní, to znamená, tady pošlete GPSku a ono vám to vrátí zpátky, co je to zamýšlené. Nic, nepotřebujete k tomu žádný speciální programátorský skill, jsou to všechno celkem banální věci. Pokud znáte aplikaci třeba Yahoo Pipes, kde si můžete natáhnout mezi sebou různý datový zdroje, tak to zvládnete vlastně bez jakýkoliv technický přístroj. Další z těch pojmů, který jsme tam mluvili, je geotagging. Ten je malinko něco jiného. Je to ten samotný proces, kdy přidáváme ty geografické metadata k těm datům. Jo, našli jsme nějaký metadata, našli jsme teda, že je tam nějaký objekt, nebo že je tam nějaká GPS pozice a potřebujeme tyhle ty metadata přidat. Datama se obecně míní nějaký digitálně uložený obrázky, zvuk, fotky, texty, whatever. Co se používá? Nejčastěji se používá u fotek formáty EXIF a XAMPP, který funguje vlastně tak, že jsou prostředkovaný jako metainformace přímo v JPEGu nebo v datovém souboru obrázku a jsou tam vkládány přímo fotoaparátem a mobilem. Dávejte si na to velký pozor, až se dostane problémů bezpečnosti, můžete si nainstalovat do počítače a můžete si to sami vyzkoušet. Takovou jednoduchou aplikaci, která vám může začít zobrazovat právě údaj o tom, ty exit data, které máte na těch fotkách na webu. A tady v tom případě vidíte, že jsou odmazávaný, když se dělal test na Craigslistu. A dostaneme se ještě k tomu na Craigslistu, což je velký internetní server.
tak se ukázalo, že zhruba asi 8 až 10% těch fotek nemá odmazaný těch geoudaje. Bezpečnostní implikace, a říkám, že ještě věnovat jsou celkem jednoduchý, jestliže prostě tam máte fotku s včerejším datem svojí, jak jste někde na Bahamách a u inzerátu na dům, který chcete prodat v New Yorku, tak pravděpodobně nejste doma a je to ta nejlepší výzva, kterou má svůj krás. A jinak dneska vlastně ty GPS pozice a to pozicování těch GPSek přímo do těch fotek zprostředkování nejen ty mobilní telefony, ale i fotoaparáty na kamu a řada další. To už je hezký, protože tím můžete získat fotky, které máš v sobě GPS pozice, a ty fotky s GPS pozicema už můžete třeba nanášet na mapy. Asi všichni znáte z Google map. Já jsem se pro vás vybral jiný příklad krásného využití tohodle, který se jmenuje Locals and Tourists a je z Flickru. Víte někdo, co to je? Než tam dočtete, tak se zeptám rychle. To je aplikace, ve které se jeden člověk rozhodl, že vytvoří mapy míst, kam tohle je Manhattan, jestli se nepletu. Ano. Tohle je Manhattan. Mapy míst, kam chodí turisti a kam chodí místní. Jak to udělal? No, vzal si na Flickru fotky z toho New Yorku. Nanesl je všechny na mapu. A koukal se na to, jestli ty fotky mají datumy od autorů, který rychle střídali místa. Nebo jestli fotky s tím jsou od člověka, který tam pravidelně fotí. Když tam ten člověk jako posílá 4-5 měsíců za sebou fotky z Manhattanu, je pravděpodobně místní. Jestliže je to člověk, který každý den mění pozici, je to pravděpodobně turista. A tím velmi jako krásně vizualizoval na té mapě Manhattanu, kam chodí turisti a kam chodí místňáci. Myslím, že řešené si v té legendě ty barvy, já to vždycky zapomenu. Jo, červený body jsou turistický body. A modrý jsou místní, žlutý jsou takový, že se nedalo jako učit úplně to, ale červený jsou nepřátelé, jo, modří jsou přátelé, někde. A vidíte tady krásně, jak celá tady ta oblast, Central Park, Broadway, je turistická, zatímco všechny ty okolní ulice tady kolem, jako od turistu nezavadí, jak je dlouhý. A pak zase tady dole vidíte ten Wall Street, ten to okolí toho hřece mi malý okolí, tak se krásně dlouhý. Takže i takovýmhle způsobem potom jde s těma datama pracovat. A je to možné díky tomu, že obsahují tu informace z toho fotoaparátu. Pro ty z vás, co jste si nevšimli, ale to je kapitola sama pro sebe, samozřejmě Google mapy dneska už obsahují spoustu takovýchhle layerů, vrstev s fotkama, takže vlastně takhle vidíte přímo ty fotky z těch míst. Můžete jít do detailů víc a víc. Vidíte těch fotek spoustu z hloubky. A snaha Google je, aspoň pokud jsem to dobře zaregistroval, pracovat potom s těma fotkama i ve stylu Street View. Snažit se s nima, pokud jich má víc z jedné oblasti a ten aspoň nějak trošku v nějakých úlech, tak vlastně doplňovat průběžně tu databáze toho Street View a ty fotky. Takovýhle služeb je celá řada, i Google mapy jsou takový nejznámější. K HTML stránkám a jak tam do nich vkládat metainformace. Samozřejmě ty způsoby a ty metodiky je spousta. Jsou tam nějaké standardy, RDF, nějaký dělat RDF, nějaký mikroformáty se prosazují. V zásadě v tom panuje mírně chaos a nikdo žádný zásadní formát nedodržuje. Nicméně, když už ho tam nějak dáte, tak si s tím někdo nějak poradí. V tuhle chvíli se zdá, že budou vítězit spíš ty RDF dialekty, který dneska silně prosazuje vlastně Facebook. Svoje
svoje propojení do strany. A nebo jste tak velký a tak důležitý, jako Wikipedie. A v tom případě nemusíte dodržovat vůbec žádný standard. Protože vás nejde přehlídnout. Je to špatně vidět, ale já to zkusím otevřít, aby to bylo přímo ve stránce. Všimněte si, že to slovníkové heslo má tady nahoře tu GPS koordinaci napsané. Bavil jsem se s lidmi z Wikimedii českých. V tuhle chvíli existuje velká iniciativa za to, aby tohle bylo zadávané v mikroformátech. To znamená, aby se to dalo dál zpracovávat. A myslím, že už jako dokonce na tom hodně pracují. Nicméně, když už víte, že vždycky na té stránce někde ten údaj je, případně, že se pak někde ještě někdo by je měl aktualizovat, jo, ono ještě je. Tak se najde někdo, kdo si dá tu práci s tím, kdo z toho vydlávat. Proč? Wikipedia je pod licenci, jestli můžete celou stáhnout. Kompletně celý content. Jo. My jsme to udělali. Je to velký. Zvláště ta anglická. Kdybyste to někdy dělali, tak jako to v podstatě nesprocesujete ničím normálním. My jsme nakonec vydlabávali z toho ty hry pomocí nějakou perlu a grepu jako z čistého streamu, takže prostě nepasují. Jabají to víc, nemáte šanci. Ale když to uděláte, tak v zásadě získáte databázi, kde máte ty GPS pozice a k tomu máte údaj, co na tom místě je a ten popisek. No a takhle to udělali v tom Wikitude. Celý ten zázrak, ta úžasná aplikace, celý to video, co jste viděli, je složený vlastně z takovýchhle drobných technologických věcí, které dokázali přidat ten datovej, tu datovou vrstvu, nebo tu geovrstvu k tomu světu. Takže já, když jsem se tímhle prošel, tak mi to přišlo fascinující, nevím jak vám, mě velmi. A zůstal jsem těch geolokačních služeb a ještě jsem se od nich hrával dál. Tady jsou zase příklady, ty mapy Google, ty jste viděli. Cyklopédia, já se obávám, že to bude moc tmavý to video, je další z těch variant. A navíc to nestíhá to překlení. Vypněte rapičéry a torrenty. Dáme mu šanci ještě jednou a pak ho vypnu já. Puste si to potom, je tam nějaký v tom. Tak. Tohle to všechno, co jste viděli doteď, je hezký a dobrý. To zlo teprve začíná. A to zlo je spojené s tím, když vlastně tyhle ty geoslužby a geosystémy, tyhle ty technologie, které slouží k tomu, abyste mohli přidávat tyhle ty geovrstvy ke svým aplikacím, se začaly propovat s prudkým nástupem mobilního internetu. Hladka mi říká, že tady budete mít Patrika Zandla, to asi příští. Ne, měli jste mít, jo? Patrik by vám vysvětlil, že mobilní internet v českém podání je zlo a měl by pravdu. Nicméně realita je taková, že se očekává, že v roce 2014 bude podíl smart telefonů, který obsahují GPS, který obsahují mobilní připojení všechny integrace, jedna třetina na kompletně celém světovém trhu. Ne na americkém trhu, ne na evropském trhu, a na kompletně celém trhu mobilních telefonů. Bavíme se o situaci, kdy je v oběhu něco přes 4,5 miliardy mobilních telefonů po celém světě. Z nich jedna třetina bude obsahovat možnost využívat geocaching.
už dneska v podstatě ve Spojených státech, jako myslím povědět. A firmy jako Nokia, které vlastně zaspaly tenhle ten zásob na nástup. S tím mají velký problém. Čili bavíme se o situaci, kde je tady obrovský trh. A na tomhle obrovském trhu, nebo potenciálně obrovský trh, a trh, který stále roste, a na tomhle trhu se začala objevovat celá řada služeb a komerčních aplikací, které začaly tenhle princip využívat a různým způsobem ho obohacovat. Jedna z těch hodně známých i u nás je služba Yelp, což je americká služba vlastně sociální síť, sociální služba, která vám umožňuje doporučovat a recenzovat navštívené hodiny. Je tam asi 2004, před 6 let. Loop je služba, kterou necháme zatím stranou, protože vlastně v Evropě prakticky vůbec neznává. Govala už je služba, kterou možná znáte. Určitě znáte Foursquare, který kombinuje vlastně principy, co myslím, musím udělat čeky, nebo který kombinuje dohromady principy herní a geolokační. Všimněte si, Foursquare vlastně v tom plným rozvoji přišel před 2 rokama. Google Latitude, což je služba pro sledování vašich kamarádů na Facebooku, na vašich kamarádů přes v Google síti. Twitter dneska můžete doplnit svoje zprávy o jeho pozici. A v poslední fázi nastupující Facebook Places, s kterým je donutil předat půlku té prezentace, protože včera slavnostně oznámil zrušení nový služby geolokační, která mění zase malinko pravidla. Já se na chvíličku zastavím u některých z těch služeb, jenom abych je připomněl. Foursquare. Já jsem vždycky překvapený, že jsem na nějakém místě, kde bych nečekal, že tam Foursquare něco najde, tak to tam zkusím. Tohle jsem zkoušel správně v Dlouhé Třebové a našlo. Foursquare je v zásadě služba, která sobě kombinuje hru a crowdsourcing. V jakým slova smyslu? Vy můžete na určitém místě se zastavit a podívat se, jestli identifikuje Foursquare nějaké objekty kolem sebe. To znamená, jestli najde to místo, kde jste, jako příklad v restauraci. Na tom místě můžete udělat takzvaný check-in, to znamená dát najevo svým kamarádům a tomu systému, že jste na tom místě. Zároveň dostáváte odměny, takže badge, odznáčky za různý splnění, jak se opětovný lokování, můžete vyhrát starostu toho místa za to, že se vás 50 sejde na Halloween a na Václava, můžete získat nějaký badge za svorm a podobně. Ten crowdsourcing, který je v tom zajímavý, je, že vám ta služba zároveň dává k dispozici možnost psát krátké recenze k tomu místu, kde jste. Takže můžete doporučovat nějakou způsob restaurace, kde se nacházíte. Můžete těm lidem dávat tipy, co tam můžete dělat. A můžete taky nová místa přidávat. Za to všechno dostáváte body. Ty body tam fungují právě jako určitý motivační princip. A díky tomu vzniká v rámci toho Foursquare obrovská databáze, která v tuhle chvíli vlastně spontánním způsobem začíná pokrývat geoobjekty ve vašem okolí. A to velmi přesně. Jakoby ty GPS údaje, když se na ně uděláte přes API, jsou velice přesné. O Foursquare se mluví jako o jedný z nejrychlejších rostoucích služeb v sociálních sítích. V tuhle chvíli má 3 miliony uživatelů. Před měsícem a půl měla 3 miliony uživatelů. To, co je na ní ještě zajímavé, je, že je to aplikace, která je bez mobilního telefonu prakticky nepoužitelná. Má sice nějaké webové rozhraní, ale pokud nemáte mobil, tak prostě vám to k ničemu zase. Jenom jako takovou spíš, abyste viděli, že to fakt funguje na serveru Klábosení, který vyhledává standardně v českém Twitteru. Je taková skrytá legrace. Samozřejmě modří už vědí to, že jsme poznali GPS, kde jsme, díky tomu, že je tam zabudovaný ten Yahoo. Mohl za to jméno, kdo tam našel to místo. A my jsme se na Foursquare zeptali. A vidíte, jo, jak jsou tam doporučení. Zlatuškové doporučení na bufet.
jak se můžete užít v pizze, jo, a víte, to jako funguje, ty doporučení tam jsou. A musím říct, že já jsem třeba ve Vsetíně, když jsem nevěděl, kde se jít najíst, tak jsem se nechal jíst v hostvere. Takže vlastně taková jako poslední záchrana. Čili tato služba existuje, je velice zajímavá a má některé netradiční využití, k těm se ještě za chvíličku dostaneme. A mimochodem byla už také použitá v předvolebních kampaních. Což mě velmi překvapilo. Vlastně ten nápad je banální, ale je to svým způsobem spam. Nikdy bych nevěřil, že to dělat geospam. Lidé. A to iniciativu Vyměňte politiky.cz, kteří, alespoň v Praze, jak si zřídili spoustu falešných objektů, které pojmenovali Vyměňte politiky.cz, a které byly de facto reklamou. A ty objekty vůbec neexistovaly. Další využití teďka proběhlo a na některých serverech se diskutuje během předvolební kampaně ve Spojených státech, teď ty poslední. Takže i to využití tam je. My se pak k tomu využití v tom marketingu ještě dostaneme. Možnost ukládat pozici jako součást mikrobloku je v Twitteru. Míra využívání této služby je velmi zajímavá. Pokud jsou správné čísla, které máme k dispozici z toho pánosení, tak v Čechách tu službu využívá něco kolem 5% uživatelů. Neuvěřitelně malý číslo. Jenom 5% lidí je ochotný jako sdílet v Čechách tu službu. K tomu, jak jsou vůbec jakoby masově ty služby využívány, se dostaneme ještě později. To byl důvod druhý, když jsem předělával prezentaci, protože dneska ráno vyběhla nová statistika o tom, co využívají. Ukázku takovýhle aplikace, která tohohle využívá, je Twitter Vision. Otevřeme si ji, snad se otevře, ona bývá často přetížena. Není to v zásadě nic jiného, než mashup, který vizualizuje tweety, tak jak se v čase objevují na mapě, světa. Možná se to nějakým způsobem rozejde. A zná se, že bude mít zase svůj oblíbený výpadek. Facebook Places. To je služba, kterou rozjel Facebook. V Čechách zatím ne. Já jsem tam nechtěl dát ten zlej screenshot, který následuje potom, co se na iPhoneu kliknete na to Places. Objeví se vám, sorry, ne. A je to služba, která umožňuje přidávat k vašim statutům, který píšete na Facebooku, i místo, kde se nachází. Malá odbočka, samozřejmě velký spor, který se vede v sociálních sítích mezi Facebookem a Twitterem, je spor vyjádřen tou banálním aforismem, kde na Twitteru máte za přátelé lidi, se kterými jste chtěli chodit do školy, na Facebooku, kde se tím zeptí. A na druhou stranu v té privaci je celkem jako jednoduchý, že ten Facebook je omezen v tom využití na to, že ty data, kde se nacházíte, musíte povolit, aby někdo viděl a vidí jenom vaši přátel. Podobně to je ve Foursquare a v Twitteru nikoli, v Twitteru se vidí všichni. Když se rozjela ta služba Facebook Places, tak se mluvilo o tom, že to je ten game changer, který vstupuje na trh. Facebook to udělal velmi chytře, vyzval ke spolupráci Foursquare i Google a anoncoval vznik této služby spolupráce. Ale včera se rázem všechno změnilo a objevil se Facebook Deals, což je služba, která de facto umožňuje kombinovat geověci z check-iny objekty s nákupem. Jinými slovy, novej level slevomatu je tu. Takže uvidíme pak ještě kousíček z toho. A pak taky existuje celá řada aplikací, které jsou jaksi takovými osamělými běžci. Jednou z nich je Nike True City, je to aplikace pro iPhone, kterou si můžete zadarmo stáhnout do iPhoneu. A v této aplikaci jsou ve vybraných evropských metropolích, nejbližší je Berlín, jsou jakýsi Nike ambasadoři, jak jim říkají, což většinou bývají postavy z místní kulturní scény, DJové, zpěváci populární, nějaký designéři, kteří vlastně pro vás jakoby doporučují z toho
života toho města, akce, na který máte zajít. Jo, a je to taková jako vystylovaná věcička pro lidi, co mají rádi na jich, tak si můžou zajít do jejich klubu a zatančit si tamhle na jejich klubu. No, takže to, ale na druhou stranu je to docela jako hezký podnik, že do toho ten Nike šel. Vidíte, že ta aplikace zase nebude nějak zvlášť náročná. No? Nějaký jednoduchý dashboard vedle mashup, pravděpodobně nad nějakýma Google mapama, to bude screenshot z Berlína. Takže jako ta investice musela být relativně malá, daleko větší investice byla přesvědčit ty DJ, teda aby do toho šli. Ale jde to, jde si udělat i vlastní síť. Problém všech těch služeb je samozřejmě z toho business pohledu, jak měřit, že k něčemu jsou. Jo? Taková ta krásná bublina, když jste mohli vytvářet sociální sítě, protože nikdo se nestaral o to, jestli na někdo chodí, že pryč. Takže problematická metrika je poměrně malý procento aktivních uživatelů. Uvidíme ty čísla za chvilku. Je složitý měření návratnosti. Jak budete měřit, jestli se vám investice do takovýhle věcí vyplatí? Protože ku příkladu budete měřit počty check-inů, to znamená počty těch záznamů, že někdo do vašeho obchodu přišel, nebo budete měřit, že se vám tam ty lidi vracejí? A když se vám tam vracejí, jak budete měřit to opakovaný vracejí? U toho Foursquare se to dělá třeba tak, že nabízíte při pátým check-inu tomu člověku kafe zadarmo. Jo, nebo tomu, kdo získá toho majora, toho starostu, toho místa, takže dostane třeba po každý, když přijde, hamburger zdarma. Jo, jako tam se to ještě dá udělat. Jak to budete řešit v jiných případech, těžko říct. A samozřejmě obrovský problém, který je, a který podle mého názoru v Čechách bude jeden z největších, je, že vlastně tady jdete na dřeň komunikace s tím klientem. Jo, jako přímo s každým tím jedním. Protože vlastně se začínáte zaobírat těma lidma na té nejnižší úrovni. Už to není taková ta medmenovská, Don Draperovský velký pohled prostě na ty segmenty a tak, jak bude ten marketing zvyklý doteď, ale už je to vlastně hodně takový ten každodenní close combat s tím klientem. Na to musíte mít čas, musíte mít na to trpělivost, chuť. Myslím, že nic z toho prostě v Čechách jako není. Jak je to s těma číslama? Dneska publikovaný data Pew Internet Projectu. Jsou to data ze Spojených států, vznikly dotazníkovou metodou, respektive tuším telefonováním s uživatelama. 7% uživatelů, kteří se s mobilu připojí k netu, používají nějakou location service based, prostě nějakou službu, která vychází z toho data. Nějakou. Nepřekvapí asi, že to číslo je větší u lidí mezi 18 a 29. Co je zajímavý, a nečetl jsem zatím ten výzkum příliš přesně, nečetl jsem zatím žádnou interpretaci, je, že je tam velký etnický rozdíl. Že Hispánci ve Spojených státech víc preferují využívání těch geolokačních služeb, a to signifikantně víc, před černochama a bělochama. Mimochodem, už zase se používá black a white v těch dokumentech. To nebylo původně afroameričana, tak jsem se. Čili je to zajímavý, není zatím žádná jakoby signifikantní interpretace, proč to tak je. Jo. Samozřejmě může se mi říct celá řada stereotypních, jo? Jako typicky by mohlo být, že v té hispánské komunitě bude nějaký větší prostě společenský život, než je v hlasovské komunitě, to znamená, bude větší potřeba využívat tu sociální sítě a tak dále, ale to by bylo všechno zvědovace. A je tam nepoměr mezi počtem žen a mužů. Takže v zásadě, a můžeme si z toho zhruba udělat i představu o České republice, v zásadě zatím je to z toho business pohledu spíš záležitost o mladých mužích, kteří rádi a brzo adoptují nějakou technologii, než jakoby mainstreamová věc. Tohle to ale všechno, v zásadě, jo, ještě nějaký čísla, počítá se ale, že business, který je spojený s reklamou, investovanou do na lokace orientovanýma službama, bude mít obrat něco kolem 2 miliard dolarů v roku 2015 ve Spojených státech a otevírá to úplně nové možnosti. A to je zase to, co nás zpátky vrací těm technologiím. Proč?
Marketing a reklama jsou jako nabolení z dechliny a nikdo je nemá rád. Na druhou stranu vytváří ten největší tlak na ty technologie hnedka po pornoprůmyslu a armádě. Takže v zásadě, jestliže někdy cítí peníze, tak jako najdou peníze, jak investovat a donutí spoustu lidí kreativně přemýšlet. Já jsem si vybral tři příklady, nebo čtyři příklady, které jsou takový kanonický. Jedním z nich je lokální reklama. To znamená, že už dneska Google na mobile ve výsledcí hledání poskytuje reklamu podle toho, z jakého místa hledáte. To znamená, snaží se jak si vám dávat i ve výsledku search, k tomu se možná ještě vrátíme. Na to je samozřejmě ten strašlivý videoklip Google Pizza. Já jsem mám vždycky schovaný, kdyby mi nevyšel čas. Jo. On má 10 minut. A představuje novou službu Google, teda jako... Say you're in Chicago and you're really hungry. Pizza. See? I just got all the pizza places nearby. Your phone knows where you are. Pizza. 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 Má to 10 minut. Pizza. Pizza. V 6. minutě se napije. Nebudu vás tím trápit, je to jedno z nejdrsnějších varholovských videí, to jsem vědě. A rozhodně si zapamatujete, že to tak je. Jo. Další zajímavou aplikaci je služba Groupon, což je vlastně kolektivní rostoucí služeb, který nabízejí slevy a různý kolektivní nákupy a podobně. U Grouponu je zajímavý to, co v Čechách zatím není, a je to překvapivý, že to zatím nikdo vlastně nezrealizoval. Totiž to, že vám to ukazuje slevy a jak se ty slevové kupony, které jsou ve vašem okolí. Jo, takže vy se někde postavíte s tím mobilem, zmáčknete, ono to pozná vaší pozici a řekne vám to, hele, jestli je vás aspoň 50, tak si můžete jít koupit pizzu tamhle za rok. Jo? Takže tohle ten Groupon vlastně začíná kombinovat tyhle ty věci. Já mám strašně rád společný díl, který mezi sebou uzavřela Harvardská univerzita a Foursquare. A myslím si, že Masarykova univerzita patří mezi ty univerzity, kde by se to taky vyplatilo. Spočívá v tom, že máte speciální badge, Harvard Foursquare badge, který dostanete za odměnu, když se postupně očekujete ve všech budovách Harvardu. Je to ideální způsob, jak donutit studenty navštívit knihovnu. Protože v zásadě ta touha mít ten Harvard badge jako moc jich není, že jako, jako special badge. Takže tohle mi přijde jako jeden z těch opravdu jako chytrých způsobů, jakým způsobem vlastně využívat ty geolokační služby, ale jak vidíte, Harvard se toho neštítí. Takže až budete na Harvardu na stáži, vemte si sebou telefon s mobilním připojením a dosáhněte na ten badge a pak mi dejte vidět, až vám to bude. No a pak je tady samozřejmě Facebook Deals, který začal včera a začal velkolepě. 10 000 džín prvním 10 000 lidí, kteří dělají check-in věku. Tomu říkám začít ve velký. A je velká otázka, co tohleto udělá s geolokačníma službama celkově měřit. Protože při tom počtu uživatelů Facebooku, který, jak víte, v tuhle chvíli jsou přes půl miliardy na celém světě, je to druhá největší sociální síť na světě, nechle po čínský YouTube, tak jak si dokáže podle analytiků přenést to, co bylo teď jako taková výkonská zábava do mainstreamu. A je to poměrně hodně pravděpodobný, že se jim to povede, protože ten list partnerů, který ohlásili pro spuštění té služby, prostě jsou to klíčoví hráči. A navíc americké firmy v tomhle ohledu nejsou tak úzkoprsé jako české, takže investují dlouhodobě do využívání nějakých geolokačních služeb. Starbucks má dlouhý partnerství s Foursquare a tak dále. Takže jakoby je tam ta žemná půda připravena a pokud se to podaří tomu Facebooku skutečně nějakým způsobem
postřely, tak to bude hodně, hodně zajímavý. Zvlášť po tom, co otevřou to API, je aplikací třetích stran. Search engine. Doteďka jsme mluvili o biznesu, mluvili jsme o přístroji, mluvili jsme o tom, jakým způsobem jsou ty geověci získávány, jak můžou být zobrazovány. Standardně se mluví o tom, že v vyhledávačích máte dva modely, jedině horizontální, druhý vertikální search, já vždycky úspěšně zapomenu, který je který. V zásadě jeden je ten model Google. To znamená, dáte slovo a Google se vám snaží odpovědět, co zhruba drtivá většina lidí, nebo co zhruba uspokojí drtivou většinu lidí, když dostane za odpověď. Jo, protože tohle je v kostce algoritmu Google. Google je kolektivní inteligence par excellence a v zásadě funguje tímhle způsobem. Google nezajímá, jestli to pravda nebo ne. Google zajímá, jestli jsou lidi spokojení s tím, jak si výsledkem hledání. To je pro ně základní otázka. A proti tomu je vertikální search, který se naopak snaží nějakým způsobem hledat v určitém segmentu. Je to cesta mimochodem, kterou jde Bing, který se snaží rozpoznat, na co se zhruba tak ptáte, a předložit vám ten výsledek výrazně dřív. Mimochodem, pro ty z vás, co rádi experimentují s vyhledávačema, Bing při veškeré své nelásce k Microsoftu doporučuju, protože má spoustu takových drobných vylepšení, má třeba velmi elegantní video search, kde když najedete na ty boxíky, tak vám pustí krátkou ukázku. A ta ukázka není limitovaná na americkou IP adresu. Takže se můžete dostat občas k videozáběrům, kterým byste se jinak nedostali, protože byste byli blokovaný do... Geoblokování je mimochodem věc, o který vás asi vůbec zatím nebudu. A u Bingu, když dáte pizza, tak on jakoby identifikuje, že se jedná o nějakou potravinu a pokusí se vám nejdřív nabídnout rovnou recepty na pizzu a pokud možno už nějakým způsobem jaksi nakloněný, že ohvězdičkovaný s fotkou a tak dále. Snaží se jakoby dělat ten search, který vám jde víc jakoby vstříc v nějaký konkrétní domén, v nějaký konkrétní oblasti. A odpovídá tomu, že tady má takový ty travel hledání, že můžete hledat rovnou flight, rovnou let, a ono vám to k tomu říká, kdybyste se mohli upotovat a podobně. Když se vrátíme zpátky k tomu hledání, co bude s tím gen? No, do určitý míry to začíná fungovat naplno. První věc, tady vidíte rozdílnou nápovědu toho, co, jakoby těch slov při tom vyťukávání toho slova z mobilu, když jste v Bosnu nebo když jste v San Francisco. No, vidíte, že to samé slovo vám už podle lokací nabízí jiný nápovědy vůbec. Jako, zná jiný cluster slov, který lidi hledají v tom. To zná, že Google ty data má, pracuje s nimi nějakým způsobem a řada z vás si jistě všimla, že když hledáte dneska na Google, tak tady v tom místě se už objevuje tohleto mírby, kdy se snaží tam nějakým způsobem začít s tím pracovat, případně nějaké omezení na státy, že už jakoby integruje tyhle ty věci dohromady. Já mám za půl standardně anglickou verzi Google, takže jak se mi vyžaduje ty americký náležitosti. Mimochodem ten důvod, proč mám za půl tu americkou, respektive tu anglickou verzi, je, že tam často vidíte dřív a víc jaksi možností, než tím máte v zkuzi český. Můžu? Ano. Já mám taky, používám americkou verzi Google, já mám normálně prvná tam akcenu. Jo. Může. A máte tam, že jste jako kante přímo státem, nebo tam máte jenom americkou verzi jako lokalizaci? Ne, mám tam lokalizaci americkou a když něco vedám, tak na levé straně mám normálně prvná a musí si dát změnit místo. Ale mám jo, změnit místo. Tak v tom případě už jsou ještě dál, než si mi se všimne. Ale rozhodně doporučuji jako brousit Google v té anglické verzi a podle mě děláte dobře, že tam je, že tam jste. Minimálně dostanete jiný obsah reklamy a spamu než ostatní.
My location, to je ta reklama tu pizzu, jo, tu si znovu pouštět nebude. A geobase search. V zásadě se říká, že na internetu je content king. No jo, ale zdá se, že jako místo, kde jste určuje, který content je king. No, protože místo je něčím, to geopozice je něčím, co zásadním způsobem určuje, co vás zajímá. A jakým způsobem tohleto určovat, jakým způsobem s tím pracovat, jakým způsobem domýšlet ty kontexty, je poměrně velká otázka a bude to zajímavý sledovat v té další fázi. Problémy. Soukromí. V zásadě žádný jiný problém s geolokačníma službama není. Užitečný, dostanete slevu. Oběd zdarma, že jo? Všichni víme, že žádný oběd zdarma není. Soukromí je ten největší problém, který máte. Příklady z praxe. PleaseRobMe.com, stránka, která už dneska nefunguje. Byla to stránka, která agregovala z Twitteru tweety, které obsahovaly geolokaci a takové ty věty. Konečně na týden z domu pryč. Odjíždím na dovolenou, sláva. A tam pěkně zapíchnutá ta lokalizace z toho domečku, kde to přesně je. A ta služba běžela několik týdnů, pak po prosbě spousty lidí byla vypnuta. Ale byl to jeden z nejdrsnějších způsobů, jak upozornit na ten problém, který tam s tím soukromím je. Velice, velice jako drsným způsobem. Ale když se nad tím zamyslíte, je to celkem oprávnění. Geotagging ve fotkách. Další z těch velkých problémů. Nám se to zdá, že to je jako malicherný, ale v zásadě není, protože pokud budete chtít vykrást jako někoho a budete si stopovat, kde se pohybuje, co dělá, jsou tohle to pro vás strašně užitečné informace. Další věc, která se často velmi podceňuje, je něco jako by sociální puzzle, něco, co si o těch lidech můžete složit. Jo. Máme to v obrázek, to je typický. Dáma, která se čekne na Foursquare, protože všechno má propojení se vším, jak to uvidíte ještě na Facebooku a na Twitteru. Jo, jako ten samý post. Zná, jako velmi přesně můžete lokovat, kde ty lidi jsou, co tam dělají. A stačí na tom už zmiňovaném klávesení si dát vyhledat slovo major. A jako, pardon, jo. Prostě mě to ukáže i na mapě, kde se. Není dobrý. Jako, myslím si, že ne. Myslím si, že je zapotřebí si nechat velmi opatrně. Jo? Vím, že ty geolokace jsou jeden jako střípek z toho problému těch sociálních sítí. Ale tohle to je věc, nebo si dávajte vždycky jakoby pozor. Já jsem si namátku vybral nějaký uživatele, kteří v tom byli úplně jako vzoroví. No, to je člověk, který si zřídil evidentně Twitter jenom proto, aby na ně mohl dávat najevo, kde je. Možná je někde poblíž, je namastný, jo? Jako, před 14 minutama. No. Další takový člověk. Synovi pokojíček zrekonstruoval a odjel jako na letickou studovu. Ono to takhle vypadá jako, a co? Dobře, tak si uděláme praktický příklad. Tady je uživatel The Čermák, který má pak někdo z kousek níž nějaký další údaj. A vy můžete říct, no a co? Tak jako přece nikdo pořádně neví, kdo to je. Omyl.
Stačí použít službu od Google, která se jmenuje Social Graph API, nebo Social Graph API. A zeptáte se, na jakých dalších sociálních sítích v mikroformátech je linkovaný ten Twitter profil jako profil člověka. A Google vám slušně odpoví. A odpoví vám, jako na jakých dalších profilech to je. Jo. A odpoví vám tak, že vám vrátí i o Facebookovou stránku. Takže jako to, co se mysleli lidi, že jako, když to tak jako, to přece nejde dohledat. Ne, ne. Jde a je to poměrně banální. Takže jako soukromí. Budoucnost. Co je vlastně spojený dál, kromě toho biznesu, který jsme viděli, o kterém jsme mluvili? Zajímavou otázkou bude, do jaké míry budou ty geolokační služby propojovány s nějakými automatickými systémy pro identifikování událostí. Co tím mám na mysli? A propojený s ostatními profily na ostatních sítích. Co tím mám na mysli? Představte si situaci, že jste členy nějaké sociální sítě, nebo užíváte nějakou geolokační službu, která místo toho, aby jste si vy aktivně poolovali data do toho, tak vám je pushuje. Podle místa, kde jste, vám posílá nějakou message. Prostě. A představte si, že na Facebooku máte napsaný, že jste velký fanoušci Tarantina, jste členem asi 4 skupin o Tarantinovi. A tato služba tohle o vás ví, vy jste na český. A ona identifikuje, že za rohem zakupuje autogramy Jarda Tarantina. A to stejně už vám přijde zpráva. 200 metrů od tebe je teď právě autogram Jarda Tarantina. Propojení toho, co o vás vědí sociální sítě, s identifikací a s nějakým automatickým parsováním událostí. Tohle to je svět, který by velmi chtěli firmy, protože by mohli vlastně tohleto dokonalou nápovědou vám dávat dokonale personifikovaný produkt pro vás. A ty teoretické koncepty, jak to udělat, v zásadě už existují. Počítají s nějakým relativně komplikovaným ontologiem a s nějakým procesováním vašich profilů na Facebooku. A je to možný udělat. A pravděpodobně dříve či později to udělat nebude. Další velká budoucnost je spojená s predikcemi. A to ve dvojím smyslu. Samozřejmě jedna velká otázka je, jakým způsobem vám napovídat nějaký další místa, kam byste se měli podívat. Dneska, když máte služby typu Netflix, který z větší části žijou z toho, že dokážou přesně odhadnout váš vkus a napovědět vám nějaký další film, který si máte koupit nebo půjčit, tak jsou ochotní investovat obrovské peníze do takového toho nápovědního systému. A dá se předpokládat, že úplně stejně velké peníze, a v tuhle chvíli je vypsán velký ne grant, ale velká odměna za vytvoření takového systému. Druhá věc je samozřejmě to, že data z takovýhle služeb se dají analyzovat třeba k tomu, aby se dalo predikovat, kde se pohybujete. László Barabáši, jeden z teoretiků sítí, dělal velký experiment teďka nedávno ve státech, kdy dostal k dispozici informace o pohybu lidí s mobilním telefonem. Trošku podvod byl, že to bylo opravdu přes ty BTSky, jak se přihlašovali ty lidi během toho pohybu. Dostal tu síť samozřejmě anonymizovanou, nicméně dokázal vytvořit algoritmus, který dokázal u člověka predikovat na 83% pravděpodobnost, kde bude druhý den. To je celkem banální. My žijeme banální životy. Jako, nemyslete si, že žijeme nějaký úžasný, jako dobrodružný životy. Podívejte se někdy na svůj jako denník zpátky za poslední rok, zjistíte, že většinou těch míst, kde jste, je pár. A to ještě jako se cyklicky opakujou. Takže napsat algoritmus, který pozná jako z 80%, kde budete zítra den. A to je samozřejmě taky docela zajímavý druh biznesu. A otázka je, jak daleko jsme od této situace. Reklama, která se zobrazuje podle toho, jak se kolem ní pohybujete, podle toho, jak vás identifikuje.
V představách Minority Report to bylo díky čočkám, díky identifikaci přes hornice. A nezapomínejte na to, že jednou z nejmocnějších geotechnologií, kterou jsme nezmiňovali, protože v tuhle chvíli ještě stále není jaksi součástí standardní implementace lidské výbavy, jsou RFIDčky. Jo? Protože RFID čip je něco, co je velmi unikátním způsobem schopno vás detekovat, velmi dobře a jednoduše se to detekuje, kde jste. A celá jedna velká část biznesu z tohohle je spojená s trackováním třeba pohybu zboží a další. Takže já tuhle tu část končím trošku apokalypticky. A dal bych teďka takovou prostor na otázky. A podle toho, kolik nám zbude času, bych se ještě na chvíličku zastavil u těch sociálních sítí, když už byl zmiňovaný ten Barabasy, a ukázali bychom si ještě jednu takovou drobnost. Souhlasíte takhle? No? Takže já pro první část děkuju za pozornost a ptám se na otázky. Já bych trošku relativizoval ten katastrofický záměr. Určitě, pojďte do toho. Naše děti vyrostou pravděpodobně, protože to je normální. No. Vůbec jako nebudou řešit, jo? Hmm. To je komplikovanější. My jsme se studentama na nových médiích jsem vedl debatu a ptal jsem se jich, jestli jako tušej, kolika bezpečnostními kamerama projdou, když budou v Praze z hlavního nádraží si dát kafe na Národní třídu do Louvre. Tipněte si, kolik jich je, když jdete pěšky. My jsme jich napočítali 90. A to jsme jenom jako šli a počítali jsme jenom ty, které jsme jako viděli. Za ty jahůdky, že jo, takový obchody, jo, za 90 kamerama projdete. A já jsem to považoval jako za vítězství ducha nad silou, že jsem říkal, vidíte, jak vám to leze do soukromí. A říkal, jako, to je pohodlné, že to jako nás bude chránit tím bezpečí. A tam jsem se uvědomil jednu věc, že v těch generačních posunech je tohleto věc, která tak nemusí být. Jo, protože to, že se zbavíte té citlivosti na to, na ten vpád do soukromí, neznamená, že se zbavíte toho problému. Jo, to, že v tom někdo jakoby vyroste, bude minimálně znamenat, že se tomu přizpůsobí způsob chování. Už dneska se mluví o tom, že by mělo docházet k nějakým stanoveným expirováním platnosti některých dat. Jo, protože byly zaznamenány případy ve Spojených státech, kdy byla třeba propuštěna učitelka kvůli tomu, že někdo rozšířil mezi studenty fotky z nějakého jejího divokého večírku v době, kdy byla na high school. Jo. A našel na Facebooku, proto o tom mluvím. Jo. A to, na čemu směřuju, je... Za 20 let všechny učitelky budou mít tyhle fotky prostě existovat, jo? Takže to by museli vyhodit za 20 let všechny učitelky. A nebo budou dovedeni tedy k tomu, aby změnili chování. Společnost se vyvíjí tímhle směrem, že jo, a jako sněhová koule. Já si myslím, že ne. Byl bych rád, kdybyste měl pravdu. Ale myslím si, že ne. Myslím si, že ta společnost se mnohem víc vyvíjí směrem k tomu, aby nás učila, že to bylo, a teď omlouvám se, opouštím jako tématu tohohle, k mnohem většímu jakoby technologickému pokrytectví. Jo? Protože když bychom šli do toho tématu data miningu sociálních sítí a podívali se třeba na způsob, kterým banky začínají operovat s profilem na Facebooku, znamená, že se stávají součástí jako hodnocení vašeho kreditu, tak vlastně učejí ty lidi vlastně jako naprosto systematicky pokrytecky lhát. A ten věk nevinnosti Facebooku, který ještě teďka trošku jako doznívá, bude jako velmi záhy vystřídán poměrně silnou sebekontrolou. A je to můj pohled na věc, jako netvrdím, že takhle bude, a myslím si, že jako daleko víc našlápnuto k vítězství má jako kalvínská Ženeva, než Benátky, velmi plný radost. Čili byl bych rád, kdybyste měl pravdu, ale myslím si, že jí mít nebude. Že ten Minority Report je nám blíž, než si myslím. Ale že to nebude mít jako podobu, aby to nevypadalo, že to je jako nějakého velkého bratra totalitního režimu. Vůbec ne. Jenom prostě takový jako sebekázně a
pokryteckého prostě vydávání se za něčeho lepšího než ve skutečnosti sám. Což děláme ty taky, že jo? Už... No, ale ty to jenom pár kamarádů, jo? Nejde to dohledat na Google, jo? Tak. Ale přeře to, co Tomáš říká, že to třeba to nebude vadit. Že bude na pokrytečí. Ne, jo. No, jestli ne, nám bylo, ale... A ten dětská on tady. Já doufám, že mám taky. Ale říkám, já jsem tu vizi naschvál trošku vyostřil do toho apokalyptického pohledu, protože ten celý ten zbytek je vlastně strašně techno-optimistický, protože ty služby, které vám to nabízí a ty možnosti, i když si představíte takovýhle věci ve vzdělávacím procesu, jo, jako čistě hloupě, úplně banální příklad, představte si, že berete děti, se kterými řešíte problém, jak je udržet nějaký pozornosti na školní výlet, jo, a najednou jim dáte do ruky takové jako hračky. Tak jim jste možná schopni vybudit mnohem větší zájem o historii nebo o zeměpis než nějakým suchým výkladem. Protože já si myslím, že tam je i ta druhá strana jako strašně jako pozitivní. Jo. Nejsem žádným případem člověk, který si myslí, že to přináší jednu zkázu. Ale upozorňuji a budu furt upozorňovat na to, že ten aspekt soukromí je tam stále podceňovaný. My jsme včera zveřejňovali výsledky Facebook, otevřenosti nebo uzavřenosti Facebook profilu. Jo. Jestliže v Čechách jako naprosto bez problémů máte 60% Facebookových profilů otevřených, a podíváte se, co nám kteří píšou, tak jako není něco pořád. Znamená to, že tady spíš nevědí, že se to vůbec dá. Než, jo, vůbec ten problém soukromí pro ně neexistuje. Zatímco v těch Spojených státech, kde je ta edukace mnohem silnější, je těch otevřených profilů jsem co kolem 30%. Jo. Čili v tomhle ohledu já budu znovu a znovu to soukromí jakoby připomínat. Omlouvám se takový vpad, který se týkal spíš ty dynamiky těch sociálních médií jako takových. Další otázky. Jestli nejsou, tak já vám tady ještě ukážu tu jednu věc, kterou možná už někteří z vás viděli, to bylo k těm sociálním sítím, protože mi se ten příklad prostě hrozně líbí. Například se týká identifikace lidí v sociálních sítích, Táně už se směje. Tohle to, co vidíte, je vizualizace sociální sítě lidí, kteří followují účet Studia nových médií. Jo, máme na nových médiích jakoby oborový účet, který mají za povinnost jako studenti sledovat a přes něj se dávají vědět nějaký změny a tak dále. Přišlo vám to v zásadě efektivnější než blog nebo nějaký aktuality, protože to se ten květa jenom toho zaudují kanál. A vidíte, že jako poměrně jako docela velký chaos v tom. Jo. Vznikl ten graf pomocí softwaru, který se jmenuje Pixel. A v podstatě ukazuje vazby mezi těma lidma, kteří followují ten účet. Jo, čili není to jenom ty přímý followři, ale ještě jako mají vazbu mezi sebou. A teďka jako typická úloha by zněla, jestli z tohohle grafu jde nějakým způsobem identifikovat nějaký komunity a odblifrovat z něj nějaký šumy. Jo. A šlo by to. První krok, co s tím uděláte, je, že prostě jednoduše zaplikujete prostě nějakou teorii klastru nějakých subgrafů, grafů, a ono vám to takhle jako vybarví. Jo? Jako grafy, jako subgrafy, které jsou spolu spojené pevněji než jiný. Na to existují spousty prostě algoritmů z klasické teorie grafů, hodně se to používá v biologii. Jo, jako prostě to je standardní početní úloha, tohle je zrovna algoritmus, který použijete, je zrovna původem z biologie. A vidíte, už najednou tady vzniklo takový jako modrý pole, těch modrých kroužků, a tady už jakoby odpadávají nějaký, tady vznikají nějaký trsy komunit. No a pak si říkáte, OK, tak já chci najít nějakou komunitu, ale tak jako v komunitě by asi ty lidi měli být prolinkovaný nejenom s tím účtem, ale i mezi sebou. Zase, je to úplně banální úvaha. No tak co uděláte? No tak se stanovíte někde nějakou míru, tady v tom případě byl stanovený medián na počtu vstupu a výstupu, to jsou 4, průměry 8, medián jsou 4, proč je průměr 8 takhle vysoký? No je to proto, že tam je ten hlavní centrální účet, takže ten mám rozhodit tu statistiku. A odfiltrujete to? Voilà. Jo, rázem se jako ten účet úplně pročistí, odpadne ta věc jako toho šumu, toho, co tam byla.
Tady vidíte, jak zůstávají opravdu z větší drtivá většina těch men, kteří tam jsou, jsou studenti nových men v tom modrým klastru. Tady je vidět, ten zelený klaster je, jsou studenti prvního ročníku, kteří se teprve začali připojovat do toho ročníku komunity. Ten oranžový klaster ukazuje lidi, kteří jsou nějakým způsobem z branže. Jo, Marek Bačo, nezvědět, že zaznám jenom přes dýmkama, ale Berlino, že student Masarykov. Jo, jako vidíte, jak se tam dneska jaká propojuje. No a samozřejmě to některé věci, Adam Zběčuk s Adamem Javůrkem, naši doktorandi teďka čerství, tak vidíte, že jsou tam a že už daleko víc fungují blíž k těm komunitám té branže, ale už mají poměrně hodně vazek. A samozřejmě, aby tam byl ten správný protipříklad, je tady ten účet Aborin, což je účet, který patří našemu kolegovi z práce Sataxa, ve kterým Adam taky pracuje. Takže on má to propojení profesní a je zakousnutý v té komunitě, ačkoliv on vlastně v té komunitě není. Je to ukázka toho, že to není všechno. No a další krok, který si uděláte, je ten, že prostě jednoduše na to aplikujete, tady v tom případě item vektor, čili míru toho, kteří lidi mají nejblíž ke všem v té síti. Je to zase tím, že stáváme tam. To pořád na tím vytrčíš. No a takhle se to nádherně celý vytáhne a probarví. Vidíte tam ten centrální účet, učitelský účet můj, Adamův, který je velmi silný, právě protože i propojuje do těch bočních komunit, Jakuba Fiary, který je tajemník. A to, co jsme se tam předvedli, jsme udělali na několik jako velmi krátkých kroků. A teď si představte, co všechno z těch sociálních sítí, včetně těch dvojkočních vytáhnout. Protože jako, jo, to, že se někde vyskytujete s někým na jednom místě, jedna ze studentek u nás psala, předtím, než se tak nám psala bakalářku na identifikaci sociálních vazeb, na svou výskyt na fotkách. S kým jste tagovaný dohromady? Protože jestliže jste s někým na jednom místě a jste vyfocený dohromady ještě utagovaný, tak máte pravděpodobně silnější vazbu než jinou. Jo? Čili jakoby celá ta oblast se teprve jakoby otevírá. Jo? To je tady jako je prostor, obrovský prostor pro nejrůznější jako nápady toho, co s tím udělat. A patetický závěr nakonec, já doufám, že aspoň někoho z vás jsem nakazil těma možnostma, co jde dělat. V rámci těch geolokačních služeb a všech geoprvků v sociálních sítích a v aplikacích vůbec a že takovýhle grafů a geoaplikací uvidíme spoustu. Ještě jednou vám děkuji za pozornost.